Takže ty jsi mě pozval do tohoto hotelu, aby si na mě vypustil chovního beka. No, to si jí kamera neřekla úplně hezky. Tak, co sauna? Je tam horko? Ano, to v saunách bývá. No tak ten byl dobrý! Vy jste u toho celou dobu. Je to šéf. Aha. No. To nevím, jestli to takhle zvládnu. Mám s ním totiž už rok milostný poměr. Z dobrými úmysly odejít z vašeho života, mrzí mě, to je to tvrdé, ale je to fér. Já jsem ji chtěl jenom nažavit. No, nahodit tutičku. Já tě zabiju. Petr má kámoše, který mu dluží laskavost, protože si půjčuje garzonku na prasečinky s nějakou danou ženskou. Jo. A tenhle ten dluh se smaží tím, že se mnou vyspí. Tak pozor. Kdo z vás dvou je tady kvůli dárcovství? Já. Ty jste tady kvůli dárcovství oba? Patrně ano. Ale no tak nám něco ukažte. Ne. No tak asi nezůstanete oblečený, ne? Pokud chcete dělat to, kvůli čemu jste přijel. Kájo! Já než si koupím Porsche, já chci zkušovní jízdu. No. Jsme si vás jako tak nějak představovali. Trošku jinak. No tak nějak jako víc mužněji, jestli mi rozumíte. Tak jsem mužný nebo co? Uděláme to, co uměj holky nejví. My ty chlapy vyřídíme. Skvělý nápad. Ale potom si půjdeme koupit boty. Jasně.